YouTubeři jinak. Čau Spinere, na vlnách 962 FM ladíš pořád YouTubeři jinak. Já jsem Tomáš Touha a mým hostem je YouTuber Taras. Tenhle ten týpek přijel z Ukrajiny, ve škole dostával samý jedničky a místo vejšky si normálně vybral ten týpek YouTube kariéru, je to tak? Jo, parkour kariéru a potažmo YouTube. Ale živíš se teďka aktuálně parkourem, potažmo YouTubem naplno? No, parkourem a činností z nich jako vyplývajících, spíš bych řekl. To znamená co třeba? No třeba, že jsem vymyslel tu parkourovou značku oblečení, díky tomu si to většina parkouristů jako ode mě kupuje. Plus ještě jsem se pohyboval ve světě financí, takže nějaký urazovky jsem dělal parkouristům a dělám. Jsi prostě v tom úplně na 100% ponořený. Je to fakt hodně, co dělám. OK, skvělý. Ale proč natáčíš videa, natáčíš svůj život a dáváš to na YouTube veřejně? Proč to děláš? To jsem začal dělat tak asi před půl rokem, jako dělat úplně YouTube naplno, ale předtím jsem točil hlavně parkour. A tvoje aktuální tvorba videí je teďka co? No, tak 50/50, možná 70% jakoby ty YouTube věci, různý vlogy a tak dále, challenge, tagy, ale jinak teď točím tutoriály prostě pro začátečníky, pro pokročilý. Jasně. A YouTube videa. OK. Jak dlouho vlastně trvá výroba jednoho třeba tutoriálu na parkour? Tutoriál točím třeba takových 10 minut, potom to sestříhám během hoďky. Během hoďky? To znamená, že hodinku a půl, 2 hodiny. Přesně tak. Což to není úplně tak dlouho, ne? No, mohlo by to být rychlejší. Mohlo by to být rychlejší, ale určitě to trvalo někdy jakoby delší dobu, viď? Samozřejmě, když se člověk učí, trvá všechno díl. Ale inspiruje tě někdo ze světového YouTube? Je tam nějaký YouTuber, na kterýho koukáš třeba? Ze světového ne, spíš hodně se mi líbí jako tvorba Smusy, takže Smusa mě inspiruje nějakým způsobem. Je v Čechách dokonce, jo? No, já na zahraničí moc nekoukám. Dobře. A ještě někdo kromě Smusy? Českýho YouTubera, který tady byl mimochodem teda o týden před tebou? No, nikdo jiný. Nikdo jiný? Ne. Dobře. Posloucháš pořád YouTubeři jinak jako každý úterý mezi 19. a 20. hodinou. Já jsem Tomáš Touha a můj host je Taras, jo? Je to týpek, který se věnuje parkouru a dokázal zbláznit přes, tuším, 60 tisíc odběratelů, který prostě sledují jeho tutoriály a vlogy. Hele, to je slušný. Ale víš, máš spočítaný třeba, kolik peněz stojí tvoje jakoby technika na natáčení? Asi takových 50 tisíc to bude určitě. Tak já teďka udělám proutek kouzelnej, mávnu a v příštím vstupu si to spočítáme přesně částku do částku, OK? Dobře, tak jo. Radio Spin. YouTubeři jinak. Na Radio Spin ladíš pořád YouTubeři jinak s Tomášem Touhou a Tarasem. Jak tenhle ten týpek vypadá, se můžeš dozvědět právě teďka na webu, jo? Na radiospin.cz/kamera. To je hezký, ne? Můžeme tam takhle zamávat přímo na tu webku. Jsou tam tví fanoušci. Už jsem koukal, že jsme to dávali na Instagram, všichni o tom vědí. To je dobře. Ale podle mě je základem dobrýho videa jako technika. Dobrá technika, to znamená nějaká zrcadlovka nebo kamera a tak. Na co natáčíš ty své videa? Já natáčím na zrcadlovku Canon EOS 650D. Ano. Jsem si koupil objektiv, nějaký Sigma 17 až 70 mm za, mám říkat částky. No jasně, pojď do toho. Hele, 650Dčko stojí kolik? 18 000. 14 stále asi. OK, 14. No. Tak 15 si to líp počítá. No dobře, sklo? 15, sklo taky 15. OK, to jsme na 30, to je hustý. A já jsem si potom koupil stabilizátor obrazu, takovej, že se s ním dá sprintovat a ono ta kamera se vůbec nehejbe. Nějaký glidecam, jo, nebo jak se to jmenuje? Levnější flycam za 6 000. OK, 36 000. Potom mikrofon z 5 000. OK, 41. To je dost peněz. No a dál stativ za celkem 12 000 asi. Ne, za 7. A už se ztrácím. 48. Pořád to mám na mysli. No, takže těch 50, jak jsem říkal, ještě karta a brašna a tohle. A světla nějaký doma nebo něco? Světla ne. Takže jsme minimálně na 55 000. Určitě. Tohle je prostě finále, dostali jsme se na částku 55 000. Hele, ty budeš mít teďka 2 tracky, dám ti pauzičku 2 tracky a ty mi vybereš jedno svoje video konkrétní, který pouštíme přímo do éteru a prostě tě takhle odhalíme do éteru, ať prostě lidi vědí, co děláš. Okay? To bude těžký, 300 videí, no dobrý no. 300 videí, já chci jenom jedno, jo? Radio Spin 962. YouTubeři jinak. Posloucháš pořád YouTubeři jinak, posloucháš Tomáše Touhu a Tarase, kterýmu aktuálně už můžu říkat Tary, protože jsme kámoši, že jo? Jo, přesně tak. Prostě Tary, žádnej Taras. Ale prostě kolik videí už si Tary udělal? Jo, hodně, zhruba. Možná 500? 500? Takový hrozný číslo, jo? Tak byl to nelehký úkol, tím pádem z 500 vybrat jedno jediný video, co? No určitě. Docela si se u toho zapotil, nicméně výsledek máme. Co jsi vybral za video? Vybral jsem to nejúspěšnější video na mém kanálu teďkonc vůbec. Ano. Reakce na mý rozsekávky z parkouru. OK, tak si to pustíme do éteru a případně k tomu dáme nějaký komentář.
Ahoj lidi, tady, vítejte u reakce na mý faily číslo 2. Jednička měla takový úspěch, že jsem prostě nemohl nenatočit dvojku. Já jsem stejně dvojku chtěl točit. Tak to je bicák, čubíte. What the fuck, kde mi tam mohl takhle vyrůst? Proč ho schováme, abyste neodešli od obrazovek? Jež. Tam prostě povídáš a mezi tím tam děláš kulturní vložku a kulturistickou vložku a prostě ukazuješ svoje narvané ruce. Já vždycky prostě točím to, co mě napadne v tu chvíli. Prostě já jsem se jakoby protahoval a najednou jsem viděl obrovskou ruku. OK, jsem rád, že moje obrovská rozhodně není. Jdeme dál. Dva bicáky, to je ještě horší než jeden. Sorry. Jenom taková rychlá rekapitulace té jedničky, prosím pěkně. Během 3 prvních dnů. Ještě jednou? Já bych to trošku přetočil. Tak to posuneme dál. No. Ale nic mi nebylo. Stává se. I v lepších rodinách. Víte, jak jsem točil Proč parkour? Tak tohle je ten bejvalý skatepark v Říčanech, který už neexistuje. A tam bylo milion skoků, který jsem chtěl skočit a oni mi ho zbourali. Svině jedny. Rondát. Fuck. A tady prostě je natočený video, jak ty skáčeš, někdy historicky zpátky, pár let nejspíš. No, to děláš je nějaký, 6 let, 7 let. Děláš nějaký trik, který se nepovedl a teďka ho komentuješ. Směješ se? Hodně se směješ. Jak se mi to tajně vysnala, taková držka do ty fakt. Já jsem se úplně jak odrazil na peko a šel jsem úplně na druhou stranu, než jsem zvyklý dělat rotace. Prostě mi hráblo, buď jsem chtěl z rondátu sajda, anebo jsem prostě kokot. Já ti vůbec nerozumím, ty tam říkáš samý názvy triků. No, já budu točit právě takový video, kde tohle budu vysvětlovat veřejnosti a těm laikům, aby to pochopili. OK. Hele, já myslím, že tohle jsme si probrali a teďka ti dám jenom jeden track na to, aby jsi vybral sám nějaký song, který pustíme do éteru, abychom Taryho lépe poznali, jo? Tak jo, jdeme na to. Radio Spin 962 a teď už si dáme Nicki Minaj na Radio Spin 962. Radio Spin, Tomáš Touha, můj host Tary. Spinere, zapni si právě teďka webkameru, protože to je důležitý. radiospin.cz/kamera. Já tady toho týpka budu teďka zkoušet, budu nekompromisní. A ten týpek zažije, jak já říkám, regulérní peklo. Tak prosím tě, Tary, teďka tě čeká nepříjemná přestřelka. Seš ready mluvit upřímně, pohotově a popravdě před nejlepším éterem pražského rádia Spin 962? Jsem. Tak dobře, jdeme na to. Točíš videa pro zábavu nebo protože chceš být prostě slavnej? Točím pro peníze. Ukrajina nebo Česká republika? Česká republika. Nejsledovanější video. Jak se jmenuje a kolik má views? Reakce lidí na parkour přes 500 000 se Smusou. OK. Okomentoval jsi někdy nějaký video na YouTube? Okomentoval hodně. A hejtoval jsi nějakýho youtubera třeba v komentáři? Ne. Teďka mi řekni, jakýho youtubera v československé scéně respektuješ? Smusu. OK. A teďka naopak mi řekni jméno československého youtubera, kterýho jako nerespektuješ, nemáš rád a prostě se nebojíš to jméno říct, protože buď to tě naštval, nebo dělá špatně videa, nebo mu nevěříš, nebo něco. Tak asi Jirka Král. Regulární headshot. Tohle to bylo naprosto upřímný, mám z tebe radost. Až na tu první věc, jako to jsem fakt řekl ze srandy. OK, hele, za 2 tracky si dáme poslední vstup tady té show. Super. YouTubeři jinak. Posloucháš Radio Spin 962 a teďka už nás čeká NAS a ta největší show. Radio Spin 962. But they can't spit, I can't sit and watch it. So shit, I'ma drop it, like it or not. You ain't gotta cop it, I'm a hustler in the studio. Comes to Don Julio, no matter what the CD call. I'm unbeatable, y'all, let's go. Radio Spin uvádí YouTubeři jinak. Na Radio Spin běží každý úterý mezi 19. a 20. hodinou pořad YouTubeři jinak. Mým dnešním hostem byl Tary, je to profesionální parkourista, ale řekli jsme si, kdo je Tary. Jak dlouho děláš YouTube, jsme si řekli, jak dlouho to je? Tak 2 roky. Tak 2 roky. Řekli jsme si, že děláš parkour, ale co je to parkour? Mi řekni, zopakuj. Co je to parkour? To je překonávání překážek za pomocí vlastního těla. Pokud už lidi třeba nebo posluchači viděli týpky skákat někde venku, nějaký salta, akrobaci, tak to by byl nejspíš parkour. A nebo sebevrazy. OK. Dali jsme si přestřelku, vybral si song, za mě máme hotovo. Teďka je éter Rádia Spin tvůj, můžeš pozdravit, koho chceš, je to tvoje. Tak já bych chtěl pozdravit mýho bráchu s tátou, který mě poslouchá a sleduje mě tady na kameře. Taky zdravím mávám.
Máme a jinak jako všechny, co dorazili tady na Radio Spin, mě poslouchat, protože jsem to napsal na můj Facebook, takže děkuju. Doufám, že se vám vstup líbil, vstupy. Bylo to skvělý, ale děti úplně fanděj, tleskají. Bylo to skvělý, Tomáš Touha se loučí, Tary se loučí, YouTubeři jinak se loučí, uslyšíme se za týden mezi 19. a 20. hodinou. Tak se mějte. Mějte se krásně, Radio Spin 962.